Ty šikulka drží, drží, to je dobře, ano, drží, to je super, pojď, Koni, pojď, počkej, počkej, seď, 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 počkej, držo, paráda, ty si drží, to je dobře, ano, drží, paráda, seď, seď, si pozor, to je dobře, držo, paráda, to je super, ano, drží, to je super, paráda, pojď. A tak to nebudou špatně teď. Držo! Paráda, no super, ano, to je šikulka, drží. To je super, drží, paráda. Pojď. Počkej, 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 počkej. Držo! Paráda, super, drží. Počkej, seď, počkej. Dej si pozor, to je super, ano, držo! Paráda, super, drží, to je dobře, drží, super, ano, šikulka, pojď, to je super, ano, pojď, pojď,